Zoe! Lidi, tady to je auto. Je mega rychlé a za mnou jede moje dítě. Koukejte. Takže Zoe, musíš jet za mnou, jinak se ztratíš. Takže cute. Počkat, já to přiblížím. Počkej, Zoe, udělej kuk. Tak jdeme lidi. Zoe, pojď za mnou. Já vám za chvíli to ukážu. A jdi, teď jedeme na tato. Takže já se vám ozvu, až tam budu. Lidi, tak jsem tam nebyl, ale jenom vám ukážu. To je krásný. Jo, je to hnus, já vím, určitě mě nebudete dávat lajky. Asi se vám to nelíbí. No tak já jedu. A jedem! Jedem. Lidi, ozvu se vám, až budeme tam. Ok. Lidi, už jsme tu. Vy jste mysleli jako tady vzadu, ale my jsme tady. Tak ještě vám ukážu tady to. To je naše farma. Ale radši nebudu tam jezdit. Jo? Tak ještě tak tady to video by mohlo končit, ale natočím vám ještě další video, jo? Tak